Jej, papa, někdo tady, jo, někdo. A jakého tatu máš? Fuj. Proč fuj? Co tě bolí? A proč fuj, táta, ty nechceš? A proč ne? Čo, nemáš rada? Ale proč? Kdo? Eva? A kdo? A co dělali? Ježíš. Fakt jo? A s kterým Mirem? Hej, a s kterým, teď co máte také ty oči? Jo? A to si mu něco neřekla.